Wow, co tady dělá ta kamera? Tyjo, to tady je připravená? Jako kdybych měl natočit nějaký video, kdo ji tady asi připravil, možná jsem to byl já. OK lidi, vítám vás u nového videa. Dneska si zodpovíme nějaký otázky, které jste mi psali na mém Instagramu, takže pokud mě tam ještě nesledujete, tak mě tady hoďte follow. Tak jo, a možná budete mít šanci se zeptat na něco i v nějakým dalším questions and answers videu, neboli takzvaný Q&A. Prostě pro ty, kteří to nepochopili, tak na mém Instagramu jsem dával storyčko, kde jste mi mohli psát nějaký otázky a říkal jsem, že budu točit Q&A, takže to tady dneska točím. To je asi tak všechno, co jsem vám k tomu chtěl říct. Hoďte tady odběr, hoďte like na tohle video, zapněte si zvoneček, sdílejte to kam můžete, hoďte mi follow na Instagramu a na TikToku a ještě jedna taková věc, určitě se ptáte, kde jsme, protože tady to je takový jako dost zajímavý a dost ikonický místo pro všechny parkouristy, takže já vám to nebudu zodpovídat. Tady to je otázka na vás. Schválně mi napište do komentářů, pokud jste poznali, kde se právě teďka nacházím, tak mi to hoďte do komentářů, uvidíme, kolik z vás se trefí. Je to blízko Říčany, jo, napovím vám, takže ještě jenom takový rychlý info, těch otázek tam byla strašná raketa, několik stovek otázek mi přišlo, takže jsem se z toho snažil. Čivo, tady na mě kape ze stropu. Prdele, budu muset se někdy, kde nekape. Takže jsem se snažil vybírat nějaký otázky, které aspoň trošku stojí za to, protože spousta otázek tam byla takový ty typický basic, který už jsem zodpovídal xkrát, jak dlouho děláš parkour a tedy a tedy a tedy. Kdyby vás zajímalo, jak dlouho dělám parkour, tak je to 14 let, jo, dál už to zodpovídat nebudu, protože tady těch otázek tam bylo třeba 10. První otázka, jaký mají význam tvoje tetování? Hele, moje tetování jsou úplně jednoduchý. Tetování Team Freemove, to asi není tak těžký, to jsme si dávali v roce 2018 nebo 17. Podle mě v roce 2017 jsme si to nechali vytetovat s Ričím a Mařasem. Dostal jsem to od nich k narozeninám, jsem dostal poukaz na tetování, takže prostě co lepšího si nechat vytetovat než Team Freemove. Je to prostě nikdy nekončící vzpomínka na jedno z nejlepších období, který jsem v životě měl. A potom taky ta ruka mi přišla taková prázdná a říkal jsem si, že potřebuji křídlo pro to, abych mohl skákat ještě vejš, tak jsem si nechal vytetovat tady takovýhle křídlo. Tady mám úplně nejnovější kérku, tu jsem si nechával dělat asi před rokem a půl. A to jsou datumy narození mých rodičů a jsou takhle jako kroužky dokola tam, jakože patřím jim, chápete, jakože mě mají očejnovanýho, nebo tak nějak bych to asi nazval. Takže tak schválně, pokud umíte římský číslice, napište mi, co za číslovky to je. Další otázka, chybí ti natáčení z Freemove? Jasně, že mi bude chybět natáčení z Freemove, už jenom kvůli tomu, že mě nechybí celkově ten proces toho natáčení, ale chybí mi celkově ty časy, ty volnosti toho, kdy jsme prostě nemysleli na žádný krávoviny, jenom jsme dělali, co nás baví a prostě jsme si užívali života, ale to je prostě čas, který už se nejspíš nikdy nevrátí. Chybí mi to, vždycky mi to bude chybět, ale respektuju to, že každý jde dál, každý se někam posouvá a prostě nemůžeme zůstat stakli jenom na jednom místě, takže ano, chybí mi to. Další otázka, kterou tady mám, je, jsi do někoho zamilovaný? Takže ano, jsem do někoho zamilovaný. Další otázka. Kdybyste se ptali, do koho jsem zamilovaný, tak je to Tereska Votrubová, moje přítelkyně, se kterou budu za chvíli už 5 let, takže tak. Ty krásno, tak tohle je napsaný hodně zajímavě. Čau, mohl bych prosím s tebou jednou natočit v gymu zajímavý video, moc tě prosím. Hele, mám v hlavě takovej koncept videí, uvidím, kdy se na to vrhnu, ale chtěl bych jako udělat něco v tom smyslu, jakože parkour s fanoušky nebo něco takového, vydávat pravidelně třeba jednou měsíčně nějaký takovýhle video, takže pokud by si chtěl a bych s tebou něco natočil, tak mi to napiš do komentářů, samozřejmě kdo další by se chtěl přidat do nějakého takovýhleho videa, napište mi to dolů do komentářů a třeba se to jednou stane. Jak dlouho jsi se svojí přítelkyní, moc vám to přeju. Za prvý děkujeme moc a jsme spolu 4,5 roku. Výročí máme na Silvestra, takže něco lehce přes 4,5 roku a to je vlastně všechno, na co jsi se ptala. Tak jo, díky moc za otázku. Tvůj nejlepší trik a tvůj nejhorší crash. Takže, hele, můj nejlepší trik, já nedokážu asi úplně určit, který z mých triků je nejlepší. Schválně můžete rozhodnout, který z nich je nejlepší, ale fakt dobrý věci, které jsem kdy skočil, tak byly triple backo, full in backout, double layout backo, double X out backo, double X outside flip a hele, tak z nich můžete vybrat, co si myslíte, že je nejlepší. A nejhorší crash byl asi, když jsme točili pro Tarase jeho reklamní video a hodil jsem fakt hubu, kde jsem si vyrazil dech. Tenhle ten fail, určitě ho všichni znáte. Pokud ne, podívejte se na moji reakci na moje faily, který jsem vydával docela nedávno na mém kanále, takže klikněte sem a mrkněte na to. Wow! Dáš si někdy horse challenge s Vovou? Hele, pokud na to Vova kejvne, tak určitě ano, pokud byste ho chtěli, napište to do komentářů a myslím si, že ho někdy dáme. Bude ještě Freemove pokračovat? Freemove nikdy nekončí, kámo, takže asi tak bych to zpověděl. Prostě Freemove je životní styl, do toho se musíš narodit a to je prostě, z toho neodejdeš, takže asi tak. Proč vlastně neskáčeš parkour? Co je tady to za otázku? Já že neskáču parkour?
Parkour. Hele, já celkem pravidelně trénuju děcka, parkour, a přitom si celkem dost zatrénuju i sám, takže bych rozhodně neřekl, že vlastně neskáču parkour. Protože ho skáču! Chápeš to? Kolik plánuješ mít dětí a budeš je vést k parkouru? Hele, plánuju mít minimálně 2 děti, jo, jedno mi přijde takový osamocený, že by pak bylo, a takže minimálně 2, a jestli je budu vést k parkouru, rozhodně jim ukážu, co to parkour je, budu je vést takový jako všestrannosti pohybový, ale to, co budou chtít dělat, ten jejich vlastní koníček, to nechám na nich, ať oni sami si vyberou, co je bude bavit. Rozhodně nebudu nutit do toho, aby dělali něco, co nechtějí dělat. Kolik papáš kalorií? Ne, kolik papáš kalorií? Takže, hele, vůbec netuším. Prostě jim, abych neměl hlad. Jednoduše, když moje tělo mi řekne, že bych se měl najíst, tak se najím. Podle mě jim nějakých mezi 2 až 3 tisícema denně, podle toho, jaký mám hlad, podle toho, jak se chci přežrat. Tak rozhodně nemám žádnou kalorickou tabulku, nějak si to nehlídám, takže nedokážu vlastně moc odpovědět. Prostě jim, abych neměl hlad. Jak na sobě makáš? Hele, makám tak, že prostě se snažím každý den mít nějakou pohybovou aktivitu. Když jsem línej, se hodně... Co to je za rány? Ej, ticho tam! Makám prostě tak, abych se každý den nějak hejbal, abych měl nějakou pohybovou aktivitu. Prostě nemám rád dny, kdy se jenom válím a vůbec nic nedělám, ani nezvednu se z postele skoro, takže... A když jsem prostě línej jít dělat nějakou hodně pohybovou aktivitu, tak jdu do fitka a dám si prostě nějaký zvednu pár váh, něco takového. Co nebo kdo je pro tebe největší motivace? Hodně zajímavá otázka. Hele, asi největší motivace je v tuhle chvíli pro mě moje přítelkyně. Protože prostě ta dokáže, když nemám motivaci do toho něco dělat, mě do toho dokopat a zároveň mi v průběhu prostě toho vztahu dlouholetýho dodává tak nějak motivaci, že jí vlastně chci dokazovat, že pořád mám na něco víc, než co zrovna v tu chvíli mám, takže asi v tuhle chvíli. A myslím si, že i dlouhodobě to bude platit, je to moje přítelkyně Tereska. Jaký byl tvůj největší cíl, čeho jsi chtěl dosáhnout? Můj největší cíl, kterýho jsem chtěl dosáhnout, tak jsem ho asi nedosáhnul, protože můj největší cíl je takovej mít spokojenou rodinu, zajištěnou, zajištěný to se nikdy nedá říct, protože nikdy nevíte, kolik budete utrácet, jo, ale prostě, aby jsme byli tak nějak v pohodě, měli barák a byli prostě šťastní, to je asi můj největší cíl, takže tvoje otázka, jaký byl tvůj největší cíl, nemůžeš říkat byl, protože můj největší cíl se ještě nenaplnil a doufám, že se jednou naplní, takže tak, tohle je můj největší cíl. Být prostě happy se svou rodinou. Ho, ho, ho. Dobrá otázka, budeš někdy mít svůj merch? Hele, já nevím, máte zájem o nějaký Honza Šimeček merch, nebo abych založil nějaký svůj brand? Jestli jo, tak mi to napište do komentářů a uvidíme, jestli někdy v budoucnu se něco třeba vyrojí tady z toho celého nápadu. Takže pokud byste chtěli nějaký čistě můj merch, tak to napište do komentářů. Uvidím, kolik z vás to tam napíše, kolik z vás ten merch bude chtít. A podle toho budu postupovat další kroky, tak jo. A kou máš velikost palca na nohe? Kámo, co je tohle za otázku? Jako, jo, já sám ani nevím, takže... Čím? Hele... Řekněme 3,5 centiáku. Chodíš do fitka? Hele, můžete posoudit asi sami, jako podívejte se na můj Instagram. Ne, kámo, nechodím do fitka, prostě jsem se takhle narodil. Ležím doma na gauči, žeru bábovky, párky, buřty a ty svaly rostou prostě úplně sami. To mám geneticky, sorry, omlouvám se, prostě nějaký lidi takový jsou. No, já nevím, prostě jsem se tak narodil. Nechtěl bys si zkusit hobby horsing? Hele, jakože pokud ho děláš, tak mě pozvi a určitě bych si to vyzkoušel. Protože mi přijde, že je to takový jako teďka posledních pár měsíců trend na sociálních sítích, že to třeba bude novej prostě životní styl. Takže jako jo, rozhodně bych si to někdy zkusil. Nevím, jestli bych potom jako na tom stavil kariéru úplně, to nedokážu říct, ale rozhodně bych si to chtěl někdy zkusit. Hledáš někoho? Hele, aktuálně hledám nějakýho dobrýho střihače, takže pokud Adelka a 2006 umíš dobře stříhat videa, tak se mi ozvi. Ne, já vím, jak byla myšlená ta otázka. Nějaký vztah tak nehledám, protože jsem ve svém vztahu celkem spokojený. Ne celkem, jsem ve svém vztahu hodně spokojený a nemám si na co stěžovat, takže nehledám. Bohužel, dámy, jsem zadaný. Jakého triku lomeno skoku si se nejvíc bál? Tady na tu otázku, to je taky jeden z důvodů, proč jsem tady na tom místě, kde teďka jsem. Pokud jste ještě nenapsali do komentářů, kde jsem a víte to, tak to tam napište. To je taky jeden z důvodů, proč se musím přesunout tady po schodech dolů, protože
to místo, kde jsem skočil jeden ze skoků, který jsem se nejvíc bál, nebo možná i nejvíc bál v té době, tak je tady na tomhle místě. Kdysi dávno se tady pořádal parkourovej jam a jeden z nejtěžších triků, který jsem kdy skočil, nebo triků skoku celkově, a kterých jsem se nejvíc bál, jsem skočil tady. Tady takhle odsuď a přeskočil jsem tady tu celou díru, tady tu vodu. Hele, odkrokovali jsme to, je to nějakých 7 metrů do dálky, 7 metrů do dálky a 3 metry dolů. Já vím, že na tom videu to nevypadá tak strašidelně, ale jako bylo to těžký jako svině. Ne samotný ten skok, jo, to se prostě jenom rozeběhnete a skočíte do dálky, ale srovnat si to v hlavě, aby to člověk skočil, tak to. By the way, 2 roky potom jsem to tady skočil frontflipem. Máme to na Freemu videu, na Freemu kanále, takže pokud chcete, tak hledejte ve videích a možná to tam najdete. Moje Tereska mi píše, nebo snaží se tady procpat, takovou jako otázku, na kterou ona se mě často ptá, tady mezi otázky do videa se snaží procpat otázku, kolikrát už jsem řekl otázku, sakra. Kdy si mě vezmeš? Neřeknu. Takže tak. Prostě musíš se nechat překvapit. Kolik jsi za celou dobu, co posiluješ, nabral? Já když jsem začínal posilovat pořádně, tak jsem měl, což bylo nějaký 2,5 roku zpátky, kdy jsem fakt jako do toho začal strašně pušovat, tak jsem měl nějakých 75-76 kilo. Co jsem se dostal na moje maximum, tak bylo 86,5-87, ale to už byl fakt jako... to jsem měl asi nějaký 3 měsíce zpátky a to byla forma, ve které jsem se necítil vůbec dobře. Byl jsem takovej těžkej, už se mi i blbě skákalo, takže jsem pomaličku zase začal schazovat na nějakou, do nějaký formy, kde se budu cítit mnohem líp a teďka mám nějakých 83,5-84 kilo, což jsem zjistil, že je taková váhovka, která mi strašně vyhovuje. Ten rozdíl, co jsem nabral maximálně, byl nějakých 10-11 kilo, ale vlastně nebylo to vůbec dobře. Teďka jsem plus nějakých 7 kilo od té doby, co jsem začal jako pořádně posilovat a jsem nejvíc happy, co jsem kde byl. Smrdíš! Otazník. Jakoby pokud vám přijde, že Hugo Boss, voňavka smrdí, tak asi smrdím, ale rozhodně nesmrdím tak. Jako ty chcanky, které tady jsou všude pod tady tou budovou. Podle mě jako nesmrdím. Nemyslím si, že smrdím, ale já moc necítím, takže nedokážu úplně říct. Natočíš někdy Game of Flip ty proti Štěpánovi? Hej. Jakože myslím si, že výsledek tady toho Game of Flip by byl už dopředu rozhodlej. Říkám vám, to je dopředu prohraný, kámo, Štěpa je úplný beast, co se týká týče skákání. Takže je to velmi pravděpodobný, že s ním někdy něco natočím a nechte se překvapit. Risa Tesnar se ptá na můj body count. Hele, já úplně nevím, jestli to chci zodpovídat, jo. Bylo jich víc než dost, vůbec na to nejsem hrdej. Postupem času, čím jste starší, si uvědomíte, že vlastně to vůbec není to, o co byste se v mladém věku měli snažit. A že mnohem krásnější je mít dlouhodobý vztah. Ale hele, nebudu vám říkat přesný číslo, je to někde mezi 22 a 24, jo, nebudu vám říkat přesný číslo. Je to věc, na kterou nejsem vůbec hrdej, ale když to chcete, tak máte to tady. Hnedka další otázka je taky takováhle peprnější. V kolika letech si přišel o panictví? O, tak bylo to 15, jo. Já nevím, co vám k tomu dál říct, prostě v 15 letech se to stalo. Tram ta dada. Potlesk. Jak moc piješ alkohol? Případně byl jsi někdy kamarády přikecán, abys udělal flip s alkoholem v krvi? Hele, neřekl bych, že jsem úplný alkoholik, jo. Piju alkohol tak nějak příležitostně, rozhodně už to není, jako když jsem měl, jak bych to řekl, hodně zajímavý mládí, kdy prostě to bylo jenom pondělí až pátek škola, víkendy jedna kalba za druhou. Řekl bych, že tak jednou měsíčně, i když teďka je léto, takže je to trošičku víc. No, v průměru bych řekl tak jednou měsíčně přes rok, že piju alkohol. A pokud jsem někdy udělal backflip ožralej nebo s alkoholem v krvi, kámo, jasně, to je nejlepší party trick. Podle mě na většině akcích, na kterých jsem v životě byl a chlastal, tak jsem skákal backo. Jak to vypadá aktuálně s Freemove? Máte v plánu se vrátit na YouTube? Hele, s Freemove to aktuálně vypadá tak, že si každý celkem jedeme to svoje. A jestli máme v plánu někdy se vrátit na YouTube, nechte se překvapit. Uvidíme. Nechte se překvapit do budoucna. Tak bych vám to asi řekl. Jak dlouho děláš YouTube? YouTube jsem nikdy nedělal, jo, to nevím, co je. Ale pokud myslíš YouTube, tak YouTube dělám od mých nějakých 11 let, kdy jsme s mým kámošem ze základky začali natáčet naše první Minecraftový let's playe, už to nikde nedohledáte, nebojte se, nesnažte se o to. Takže to znamená, že YouTube dělám, pokud dobře počítám, 13 let. 24 minus 11 je 13, jo, tak to asi sedí. Kolik jsi měl přítelkyní a s kolika jsi spal?
Ale už jsem tady na to odpovídal, až moc. To je všechno, co k tomu teďka dodám, prostě až moc. Sám bych byl rád, kdyby jich tolik nebylo, protože jak jsem říkal, časem si začnete uvědomovat, že to není ta nejdůležitější věc v životě, mít co nejvíc holek. Další otázka. Najdivnější věc, kterou jsi si holil gule, je... Ono se dá si holit gule nějakou jako divnou věcí. Já nevím, jako já jsem z začátku používal žiletku a teďka používám strojek, jo, ale jestli je něco divného, čím si můžeš holit gule, tak to mi teda napiš do komentáře, protože mě nenapadá nic divného. Takže ne, neholil jsem si ničím divným nebo ničím nejdivnějším gule. Máš plánu mít děti někdy a mega na účtě? Jestli mám plánu mít děti, na to už jsem odpovídal, a mega na účtě, kámo, kdo říká, že ten mega na účtě už nemám? Asi tak. Kdy bude další a Game of Flip? Hele, bude to brzo. Pokud teda myslíš proti Gábovi, tak rozhodně od něj chci dostat těch 50k zpátky, nebo chci, aby mi aspoň dal tu šanci, abych to mohl dostat zpátky, takže ho budu tlačit do toho, aby jsme natočili další díl co nejdřív, takže tak, a pokud se ptáš na jakoukoliv jinou Game of Flip, tak určitě budou. Hele, dal bych tomu tak měsíc, jo, a můžete se těšit na nějakou novou Game of Flip. Kde jsi byl poslední den na Kolorosech? Ty, já už vím, kam směřuje tady ta otázka. Jsme se tam u záchodu nepotkali na fotoprogres. Lidi, story time. Byl jsem na Colors of Ostrava festivalu a každý den jsme se tam potkávali s takovou partou klučinů na hajzlech ve VIPčku. První den, když jsme se potkali, jsme si fotku, a každý den, co jsme se tam potkávali, jsme si dávali fotku. A bohužel poslední den jsem tam nebyl, no, nedali jsme si naši poslední fotku, nedá se nic dělat, ale já nevím, co jsem dělal, asi jsem byl na nějakém koncertě, kámo, sorry, ale jako byl jsem tam chcát fakt hodněkrát ten den, takže já nevím, kde jsi byl, prostě už nám to nebylo asi souzeno. Jak jsi se poznal s Terkou? Hele, poznali jsme se na tady Masarykově klasickém gymnáziu, což je soukromák v Říčanech, to je asi tak všechno, co k tomu říct, prostě potkali jsme se na Gimplu. Co plánuješ v budoucnu? Mimo ty věci, co jsem říkal, jako co jsou moje takový ty velký cíle a sny, třeba teďka se zaměřím čistě jenom na YouTube, a co plánuju v budoucnu, tak je 100 000 odběratelů. Pokusím se vydávat každý týden, aby tady pro vás bylo video, a to je takovej můj plán do budoucna. 100 000 odběratelů na YouTube. A máme tady poslední z těch otázek, který jsem vybral, který flip si ještě nedal a bojí se ho skočit, nebo nějaký kombo. Trik, který vím, že je dosažitelný, není až zas tak těžký, ale já z něj prostě mám bobky, je full in, full out, jo? Double backflip 720. Do molitanový jámy už jsem to skákal, ale prostě na trampolíně se toho tak nějak bojím, takže nevím, no. OK, tak jo, tady to bude z dnešního videa všechno. Prošli jsme všechny otázky, které mi přišly tak nějak zajímavý, takže pokud se vám video líbilo, hoďte tady like, odběr, zapněte si zvoneček, sdílejte tady to video, kde všude jenom zvládnete. To bude z tohohle videa všechno, takže se mějte a čus!